Dneska jdete pozdě, pane Šmejkal. Bohužel zavírám. Dobrou noc. Marie! Jene, pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem. Dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni dva místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přelétavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo. Něco mi tam chrastí. Sakra. Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer dva řádní občané, Jan K. a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Eš, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Z Lupan pro televizi Vado, Čeněk Dlabas. Já děkuji Čeňkovi, že mě namočil do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. A je, tady je. I jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám. Teda, mně je zle. Z čeho to může bejt? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo bejt z těch včerejších kotletek na hrášku. Jo, myslím, že to bude těma kotletkama. Včera jsem se jich vážně přežral. Brýtro. Dobrý den, máte přání? Mají tady někde být dokumenty k těm únosům? No ano, ty tu jsou. Tak já si je vemu a hned zase půjdu. Dobře, stačí, když mi ukážete povolení a jsou vaše. Povolení? Jaký povolení? Povolení o oprávnění převzetí materiálu. Co to je za nesmysly? Já jsem nic takovýho nedostal. Pak tady nejste oprávněn. No, to teda jsem. Můžete to nějak dokázat? Tak mi přiveďte náčelníka. Nutno uznat, že jste opravdu skvělý taktik. Proč? Sám dobře víte, že pan náčelník Ištok leží doma s ošklivou tuberou. Tak, to se nestydíte takhle mluvit o jeho choti? Pokrytče. No, vy mi asi nerozumíte. Tubera, tedy tuberkulóza, je nemoc. Pan náčelník leží doma nemocný. Je tu snad... Ano, zhruba před hodinou tu byly dvě děti, které sbírali starý papír. Neměli povolení, tak se mi vykázal. No, to snad nemyslíte vážně. Chcete mě porovnávat s nějakýma bezkrkejma s růdičkama? Máte snad to povolení? No, nemám, ale je možný, že mezi těma dokumentama. Myslíte, že by povolení o převzetí dokumentů někdo dával mezi dokumenty? Vy myslíte, že to není možný? Mluvíte vážně nebo si děláte srandu? Proč mi sakra pořád odpovídáte otázkou? Já že vám odpovídám otázkou? No teď už ne, ale předtím pořád. Mimochodem, víte, že když mluvíte, tak se vám hejbe nos? No, je, no opravdu, no, toho jsem si předtím nikdy nevšimnul, to je zvláštní. Což jste to chtěl? Byla o mně zmínka v televizi. A vyplývá z toho něco, nebo si jenom chlubíte? Kdybyste se včera díval na televizi, tak byste věděl, že jsem to skutečně já, komu ty dokumenty patří. Vy jste byl v televizi? No, vlastně jenom moje fotka, ale na tom nesejde. Tak dáte mi ty papíry, nebo ne?
No, když tvrdíte, že to bylo v televizi, tak tedy přimouřím obě oči a vzhledem k tomu, že o ty dokumenty je vidíte takový zájem, tak bych raději vyčkal, až mi přinesete to potvrzení. My si od vás... Bohužel to není možné. Tohle je služební aparát a je proto určen výhradně ke služebnímu účelu. Teď jsem ve službě. Opravdu, nejde to. Náhodou by se to rozbilo a pak by to bylo na mě. Proč by se to hned mělo rozbíjet? Protože váš kolega to předevčírem rozbil. Takže předevčírem to ještě služební aparát nebyl? Byl. No a jak to, že si z něj teda mohl můj kolega zavolat? Protože, no vidíte, na to jsem myslel. Jste v koncích, co? No vlastně ano. Tak můžu si zavolat? Ne. Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Vypadá to, že aparát je rozbitý. To je zvláštní, před chvíli to ještě fungovalo. Tak jsem vám to spravil. Klidně si to vyzkoušejte. Skutečně, čím to bylo? Něco s odporem? Jo, jasně, byl tam nepřiměřený odpor. Ale, koho pak to nevidím? No tak, vylezte ven, sousedé. Je, pan policista, no to je překvapení, takže snad dobrý den. Dobrý, sousedé. A radši zas naschle. Přece vy hned zase neutečete. Nechtěl jste se mi s něčím svěřit, co? Já si vlastně ani nechtěl povídat, chtěl jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku a to už jsem zvládl. Takže naschle. No, my snad na sebe máme štěstí. Ale kde pak? Za to může zase ta sirka. Sirka ve zvonku? Fuj. I hned sepíšeme protokol. To není nutný. Nechci vás zdržovat takovou prkotinou. Jaký pak zdržování? O čeho jsme sousedi, že jo? To si to chcete fakt zapisovat? Já budu jen vyslýchat. Zapisovat musíte vy. Vidíte, že nemám do čeho? Tak si to musíte holt pamatovat. Přece nebudu dělat všechno sám. Musíme si trochu pomáhat, od čeho jsme sousedi, že jo? Takže začínáme. Jméno pachatele... Cože? Nezdržujte to. Jméno pachatele... Já nevím. S váma se těžko spolupracuje. Někoho jste musel přece vidět. To nepopírám. No tak, ven s tím. Přece tu svině nebudete krejt? Já bych to snad radši zapomněl. Nemusíte mít strach. Policie vás ochrání. Nejsem si jist. Trochu důvěry. No tak, co to bylo za hajzla? Dobrá, první koho jsem viděl... Jen do něj. Jste byli vy. Jo. Takže pachatel neznámý, dál, kde máme předmět doličný? To byla tam ta sirka. Byla? Já ji už zahodil. Vy jste na ní máknul? Přece nenechám ten zvonek drnčet, to bych přišel o nervy. Takže
kvůli vlastnímu pohodlí jste zahladil stopy pachatele. Už to tak bude. Hlavně, že je ticho. Co se dá dělat? Dál. Máte svědky? A co by mi měli dosvědčit? Že jsem našel ve zvonku sirku? A co když jste jí tam strčil sám? Aha. Abych se připravil o nervy? Nesmysl. To je jako kdyby někdo tvrdil, že jste jí tam dal vy? Nic mi nemůžete dokázat. Prosím? Totiž zajímavá dedukce. Nechcete se k nám přidat? To by jen nepřežil. Takovej zvonek nadělá rámus, že jo? Tu máte pravdu. Zrovna jsem si říkal, půjdu se zeptat, co to u souseda tak vyzvání. A v tom jste mi vyšel naproti. To jste si špatně vyložil. Šel jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku. Už mi začínaly krvácet bubínky. No jo, je to neštěstí mi doma takovejhle trnčák. Ještě, že nemáte telefon, to by byl teprve randál. Proč si myslíte, že nemáme telefon? A máte ho snad? Jistě. Smím si od vás zavolat? Víte, manželka je v poslední době z vaší přítomnosti trošku nervózní. Bylo by lepší, kdybyste se před ní neukazoval. Chápu, ale netrvalo by to dlouho. Jenom dva prstíčky. Ne. Víte, co bude nejlepší? Já mám ten telefon, vystrčím před dveře a vy mi za to dohlídnete na to, aby nám nikdo nestrkal sirky do zvonku. Platí. Zbohem. Ano? Haló? Tady je poručík Ištok. Dobrý den, pane. Jak se daří vaši ženě? Nechte si ty keci, Huberté, a poslouchejte. Úplně jsem zapomněl přidat Pankrácovi potvrzení k převzetí dokumentů k tomu případu. Takže až se u vás zastaví, tak mu ty lejstra dejte. Rozumím, pane. To jsem rád, že vás vidím. Vše se vyjasnilo, ty dokumenty skutečně patří vám. No výborně, už jsem ani nedoufal. Vidíte? Stačilo nechat věcem přirozený průběh a vyřešili se sami. To teda jo. No, co pak to tu máme? A je. Lísteček. Jošmejkál, severní 8, Lupany. Ahoj, kde pak máš páníčka? Co chcete? A kruci. Dobrý den. Tak co chcete? Bydlí tady svědek Šmejkal? Jaký pak je můj starý svědek? Teď většině smrdí v hospodě, dědek jeden plesnivej. No, o to mi právě jde, můžu s ním mluvit? Žádný takový. Určitě vás posílají ty jeho parťáci, abyste ho zase vytáhl do hospody. Parťáci? To je jejich sací komando. Aha, já s ním ale musím mluvit. Vyloučeno, dědek má zaracha. No tak, paní Šmejkalová, buďte rozumná. Nemůžete přece bránit úřednímu výkonu. Říkejte si tomu, jak chcete, ale můj starý schlas tam skončil. Přísahám, že nejsem členem žádného komanda. Řečičky! Dědek zůstane pod zámkem, dokud se mu chlas nevypaří z Makovice. Zbohem. Baba. Nešahej na to! Zřejmě jste přehlédl mou uniformu, občane. Myslíš, že se nechám zastrašit nějakým pochybným týpkem v uniformě, který cíleně usiluje o potlačení mojí společenské pozice? Ujednání mladíků je docela v rozporu se základníma humánníma demokratickýma principama téhle země. Co si to dovoluješ, chlape špinavá? Okamžitě vylez! Jak mě to tituluješ? To by se taky dalo považovat jako urážka od veřejného činitele. Takovej zákon neexistuje. To je ale chyba. Už by vás polovina seděla. Tak tohle si teda ale fakt přehnal. Toho budeš se sakramentsky litovat. Jestli nevylezeš, vyžádám si povolení k domovní prohlídce. Tak si to tu prohledej.
Ale mám tu trochu binec. Nečekal jsem dneska žádnou návštěvu. Tak ty se mi budeš ještě vysmívat. Ne, vážně. Ani jsem nestačil vyníst koš? Tak a dost. Víš, co je tohle? Počkej, nech mě hádat. Okamžitě vylez. Dobře lezu, ale radši s tím ještě někam jinam. Bez starostí, má to pojistku. To znamená, že když zmáčknu spoušť, nejde zmáčknout pojistka. Nebo že by to bylo v obráceně? To je jedno. Jednal jsem v sebeobraně. Že jo? No nic. Pomalu půjdu. Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a kolektiv je tu pro vás. Tak co máte na tři? No, jak bych to jen... Víte, mám tip na jednu popelnici. Ale to jste se dovolal na špatnou linku, vy popleto. Moment, hned vás přepojím. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a kolektiv je tu pro vás. Tak co máte na tři? Ale... Vždyť jsem s váma před chvilkou mluvil. Ano, jenže to jsem byla na jiné lince. Aha. Tak co máte na srdci? No, teď jsem vám to před chvilkou řekl. Ano, ale to jsem byla na jiné lince. Aha. No, měl bych pro vás tip na jednu popelnici. Je plná, prázdná nebo děravá? Přeplněná k prasknutí. To nic. Tím už si nějak poradíme. Jaká je to už? Severní. Děkujeme za tip a těšíme se na další spolupráci. Naschledanou. Naschle. Sakra, jde to stuha. Ne, nejde to. Aha, ono se to otevírá takhle blbě. Co to má znamenat? Zkuste to uhodnout. Zase tolik symboliky v tom není. Vy jste mi nasadil botičku. Bingo! Ale proč? Za nesprávný parkování. Ale tady je přece vyhrazený parkoviště. Tak se mi to líbí. Většinou ty lidi nemají kouska cti a zapírají jak o život, ale vy? Bácho, stojím na vyhrazeném parkovišti. No? Ale to parkoviště vyhrazený pro mě. To by mohl říct každej. Mohl. Můžete to snad nějak dokázat? No jistě. Tak to dokažte. Dobře. Tak. Tak jo? No proto. Takže můžete mi tu botičku sundat? Ani nápad. Teď jsem z vás ještě nic nevyždí. Totiž... Musím vám přece udělit pokutu, ne? Za co zase? Myslel jsem, že se to vyjasnilo. Za maření úředního výkonu. Tak já mařím úřední výkon, jo? No, tak nějak. A jak se to v praxi asi projevuje, ha? Zatím jste mi nedal ani korunu. No jste snad nějaká charita? Co pak nemáte dost peněz? No, šetříme na nový uniformy. Aha. A já vám na ně mám dát. A to vám nestačí všechny ty poplatky? Co je doma, to se počítá. Nic vám nedám. Tak se mi zdá, že jste nějakej prostořekej. Tak sundáte mi už tu botičku. Ale co vás nemá, musím vám přece dát pokutu. Za co zase? Za znečišťování města konzumními odpadky. Máte na mysli ten kelímek? No jasně, a z toho už se, milej pane, nevykroutíte. Za to jsou tvrdý pokuty. Tak já to uklidím. Pozdě, takže... Je to jen kelímek. To bude za... Od malý bezvýznamný firmičky. 5000. Cože? No to je přece moc. 5500. Slitujte se, mám ženu a kupu dětí. 6000. No kdo nasytí hladové krčky? 6600. Manželka mi urazí hlavu. 7000.
To už vám rovnou můžu dát všecko, co mám. Dobrý nápad, jsem s tím. A co když vám nedám nic? Zavřete mě, co? Jo. Udavte se a klíčky od auta vám nedám. Já radši hodím do kanálu. Není zapotřebí. Nemáte číslo na odtahovou službu? Vy... Naschle. S Bohem. To už je zase prvního. To jako proč? Vy jste si nepřišel pro peníze. Pro jaký peníze, chlape? To pak vypadám jako nějaký vyděrač. No, z téhle strany už ani moc ne. Já vás asi zavřu. To je urážka veřejného činitele, aby mi náhodou neselhala pistole. Takže je přece jen prvního. Bude to stačit? Co mi furt zpete ty prachy? Co pak nevíte, že policie je tu od toho, aby chránila takový šmejdy jako jste vy? Víte něco o zmizení hostinského Jana Kostřába? Já to nebyl! A kdo říká? Všechno zapřu! Ani jsem ho neznal! Vážně, měl jsem dojem, že jsem vás s ním nedávno viděl. Říkal jste mu strýčku. To byl asi bratr, lidi si nás pletou. A? Tak to je jinak. Já to věděl, jdete mě zavřít, že jo? Držte už konečně hubu. Co pak nemůžu jen tak přijít do krámu? Jak pak jdou obchody? Já to tušil. Smím se ještě rozloučit s dětmi? Ne. No nic, tak já si aspoň skočím pro kartáček a pyžamo. Stát! Ani krok, nebo to do vás napálím. Jestli si okamžitě nezvyknete na to, že policie slouží lidem, tak vás rozstřílím na cucky. Pochopte už konečně, že se mnou jste v bezpečí. Je, to jsem nechtěl. To je v pořádku, čistý průstřel. Pardon. Jak vám dupe králi? Právě, že moc nedupe. Pořád jen sedí, občas mrkne, je už chudák starý. Kolik mu je? Včera oslavil 60. Tak všechno nejlepší. A to máte všechnu havěť takhle starou? Ne, to ne. Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. Ale my máme totiž... Jaký ale? Něco se vám nezdá? Řezník je o 2 bloky dál. Nejsem blbej, to snad vidím. A co byste si teda představoval? Chtěl bych si koupit toho orla na pokladně. Ale tohle je vzácný druh poštovního orla a navíc má prý tuhé maso. Nic mu neudělám. Jen mi ho prostě vyměňte za tyhle peníze. A navíc je to maso velmi, velmi hořké. Toho orla. A ta spousta peří, panečku, kam se hrabe polštář? Ticho. Tak dobrá, stojí 12 000. Cože? Teď je na cenovce 1200? To víte, daně. Jaký daně, chlape? To jste si teď vymyslel? Nevymyslel. Vymyslel? Nevymyslel? Vymyslel! Nevymyslel. Nevymyslel. Vymyslel. Ha, dostal jsem vás. Ne, ne. Jo, jo. Ne, ne. Jo, jo. Ne, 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 ne. Tak dobrá. Nechte si ho. A mě dejte těch 12 000. Vždyť jste mi žádné peníze nedal. Máte pravdu, ale vrátil jsem vám toho orla. Ale za toho orla jste taky neplatil. A proč bych měl platit za zvíře, který jsem si nekoupil? No, klidně si mě prohledejte. Vidíte snad nějakýho ptáka? Dobrá, vzdávám to. Dejte mi těch 1200 a vemte si to nebohé zvíře. Tak se mi to líbí. Den. Já jsem od policie. Mohl bych vám položit několik otázek? Je,
Ptal jsem se, jestli bych se vás mohl na něco zeptat. Cože? Co to? Co si to povídal? Ježišmarja, no on je snad hluchej. Haló? Dědo? Slyšíte mě? Och, zlatý, já ti vůbec nerozumím. No, to je konec. Zkusím, jestli umí odezírat. Máš to marný, já neslyším ani tuk. Někam mi zapadlo to na slouchátko. Nemá to cenu, je hluchý jako pařez. Ha, v rohu se krčí malinké naslouchátko. Kousla tě, chlapče, kousla, že jo? Já to viděl. Nesmí se divit, už dlouho nedostala nažrat. Chudá kadelka. Já jen abys to věděl, pochop. Kdyby mu přijde na strašný peníze. A krmení neprodáváte? Nic, co by vám chutnalo, snad jen. Možná si připadáte vtipnej, ale opravdu bych vám radil spolupracovat, nebo to tu všechno půjde do salámu. Omlouvám se, ale pro jaké zvíře, že jste chtěl to krmivo? Dejte mi krmivo pro rybičky. Obávám se, že jsem právě prodal poslední krabičku. Komu? To už může být jedno, nasaďte mi želízka. Mlčte. Tak komu jste to prodal? Nějakému pánovi. Jak vypadal? Normálně. Asi jako já? Ne, normálně. Nějaké zvláštní znamení? Vlastně ano, tuším, že na jedné noze měl kbelík s betonem. Cože? Kbelík s betonem. Kam šel? To bohužel nevím. Nepřibližujte se, prosím, ne. Nepřibližujte se, nebo fakt skočím. Bez legrace, já to fakt udělám. Nejdu nevhod. Nepokoušejte se mě zachránit, nebo doopravdy skočím. A nebude se vám s tím kýblem špatně skákat? Varuju vás, nepřemlouvejte mě. No tak teda už skočte. No a co, když se mi zrovna teď nechce? Ale, pán dostal strach. Víte co? Jděte si po svých. A když ne? No tak, co k sakru chcete? Nepřipadá vám to jako fópa zkoušet se tu zabít? Proč myslíte? Vždyť je tu sotva pokotníky. Jak to můžete vědět? Prostě to vím. No vždyť ani není vidět na dno. No právě. Úplně promarněná sebevražda. Co tím sledujete? Nemáte strach z ryb? Tak s tím jsem naštěstí počítal. Mám totiž krmivo pro ryby. I pro masožraví? No vidíte, to mě nenapadlo. Já zkrátka tvrdím, že dneska frčí upalování. Myslíte? No jistě, to potom v plamenech zařvete na celou ulici a všichni o vás vědí. Opravdu? To je zaručený. Že bych to přece jen zkusil? No, to je slovo chlapa. Ukažte, dejte sem to krmivo. Tak dobře. Těšilo mě. Přeju hodně štěstí při dalších pokusech. Hudá kadelka, taková přítulná piraňa to byla. A žena, jo? Ta jí měla tolik ráda. Ta z toho snad dostala infarkt. Díky, hochu. Dobrá práce. No ne, to je překvapení. Kde to bylo? U vaší rybičky. U Adélky. K čemu ho chudák nebožka potřebovala? Nevím. Možná měla v uších vodu. Takže už slyšíte?
jako ryb. Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. No to víš, že jo, jen se ptej. Prej jste svědek únosů Jana Kostřába a jeho sestry Marie. Bohužel jo. Proč bohužel? Protože mi sem furt lezou v oknem, jo, nějaký lidi s dotěrnýma otázkama. Jak jsi se sem vůbec dostal ty? Dveřma přece. Ona tě moje žena pustila. A vidíš, no, zvláštní, spousta lidí si s ní nerozumí. Naopak, je to velmi milá dáma. No. Takže přece jenom oknem. Tak smím se už zase ptát? No to víš, že jo. Kdy vůbec došlo k únosu? To je mi otázka. Jak to mám, prosím tě, vědět? Třeba v tu chvíli, já nevím, odbíjeli hodiny nebo tak něco. A víš ty, kluku, že máš pravdu, kluku? Prohodil jsem s hostinským pár slov, jo? Vydal jsem se zase domů a najednou slyším dva výkřiky a přesně v tu chvíli začaly odbíjet hodiny. To je skvělý. A kolik bylo? No jak to mám vidět? Já vzanuji na ramena a mazal pryč. Tak to vám teda pěkně děkuju. Kde jste byl v době únosu? No, přece na to, na místě činu. Ha, teď jste se teda podřekl. Podřekl? Jak to? Prozradil jste se jako malej kluk. Cože? Vyklopil jste mi do očí, že jste byl u únosu. Ha, případ je uzavřen. Hoj, musím si dát kafe. Ale hochu zlatá, já jsem přece... Máte právo nevypovídat. Vždyť já jsem přece... Cokoliv řeknete, může být u soudu použito proti vám. Povídám, vždyť já jsem přece svědek. Proto jsem byl na místě činu. Sorry, já zapomněl. Jaký vztah jste měl k hostinskému Janu Kostřábovi? Vztah. On byl prostě na babi a já na pivo. Tak jaký pak vztah? Máte pravdu, to by neklapalo. Mohl byste mi teda popsat, jak ten únosce vypadal? Ne. Počkejte, jak to, že ne? Podívej se, ty kluku, už je tam. Já nechci, aby si na mě za to pak někdo došlápnul. I když to tak nevypadá, ale už nejsem žádný mladík. Bez starostí. Přes vaši ženu se nedostane. Kdepak? Tohle ti prostě neřeknu. Chcete mařit vyšetřování? To ne. Prostě ti to, hochu, neřeknu, no. Ani kdybych slušně poprosil? Ne. Zatýkám vás. Lapče nešťastná. Co tě to popadlo? Nedá se nic dělat, nechcete spolupracovat. Myslím, že nemáš šťastný den, hochu. Právě jsem totiž na všechno zapomněl. Počkejte, jak to myslíte, zapomněl? Zapomněl? Zapomněl. Zapomněl? A to si jako už nevzpomenete? Ne. Neexistuje něco, co by vám vrátilo paměť? Ne. No, vlastně jo. Víš, teď když mám to domácí věšení, nesmím si skočit ani na skleničku piva. Dobře, ale s vaší ženou není rozumná řeč. Ví do toho neplé. Stačí, když mi přineseš jen jednu lahvinku. Teď je hospoda zavřená. Jednu, povídám, jedinou lahvinku. A kde jí mám vzít? Ach, vidíš, už zase cítím, jak mi pomalu selhává paměť. Dobře, už běžím. Pane policejte, mohli byste na slovíčko?
Co pak máte na srdci, matko? A to je flek od oběda. Tak teda, co máte na jazyku? Už nic. Tak ven s tím. Ježíš Maria, to si mám strčit prst do krku? Vy mi asi nerozumíte. No, mluvíte docela srozumitelně. Tak co vás zajímá? Mě zajímá všechno. Takže tady fízlujete. To je snad vaše práce. Fuj, co si to o mně myslíte? Opravdu to chcete vědět? Radši ne. Tak dobře, já vám to povím. Něco jsem snad řekl. Ale nesmíte se na mě zlobit. Košujte. No vidíte, vy se zlobíte už teď. A co teprve, až vám řeknu, co si o vás myslím. Pane, nejdřív mi slibte, že se nebudete zlobit. Ženská jedna bláznivá, neštvete mě. To bylo od vás velmi hrubé. Víte, co si o vás myslím? Ticho! Vy nejste normální! Málem jste mě trefil! Víte, co si o vás... Řekl jsem ticho! Lidičko, on zešílel! Chce mě zabít! Žádná mříž. Kdybych neměl tak velkou hlavu, tak bych určitě hravě proklous. Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. A co byste si teda představoval? Chtěl bych si koupit psa. Mějte slitování, je to ještě štěně. Řekl jsem, že chci toho psa. Vemte si mě. Toho psa? Tak dobře, dobře, stojí 300. Zvedněte tu závoru na moment, potřebuju projít. Toto je vojenské cvičiště. Civilistům a jiným nepovolaným osobám vstup zakázán. Neptal jsem se, co to je. Nebo vy jste něco zaslech? Já totiž ne. Ale mám příkaz, abych to každému řekl. Tak dobrá. Teď už jsem si to vyslech, tak tu závoru zvedněte. To tedy myslím, že nemůžu. Jak to zase? Mám totiž další příkaz splnit zde nařízení v příkazu 1. Pane jo, máte ještě jiný příkazy? Už jen příkaz číslo 3. Co je to? Když někdo začne utíkat, tak mám střílet. Kriste pane, a co kdyby tady někde utíkal plyn? Střílet. Jen tak? Jen tak. Teď konečně chápu, proč je tolik vtipů na vojáky. Dovoluji si upozornit, že mnohem víc jich je na policisty. Skutečně? Teda já jsem v životě žádnej neslyšel. Co třeba tenhle? No nic moc. To znám teda o vojákách lepší. To nechápu. Jestli chcete, tak vám ten vtip vysvětlím. Takže, bylo to takhle. Už to chápete. Já vás teď neposlouchal. Mě zarazila ta tma. Tak dobře, ještě jednou. No jo, teď jsem si toho všimnul taky. Co to bylo? Nevím, mě to překvapilo už prvé. Že by mrak. Těžko. Tak už konečně zvedněte tu závoru. Vlastně nemůžu, co kdyby mě někdo viděl? Myslíte, že by to hned běžel nahlásit? No to si pište, že by to běžel nahlásit. Je, ten by prohlásil. Tak vidíte, a co říká příkaz číslo 3? Když někdo začne utíkat, mám... No vidíte, to mě nenapadlo. Tak dobře, přemluvil jste mě, ale musíte mi slíbit, že to na mě nezeňmete. Slibuju, že se to nikdo nedozví. Já vám nevěřím. Proč? Máte takovej divnej les v oči. To jsou slzy. Vybrečíte? Proč? Protože mě nechcete pustit. Ale já to jsem nechtěl. Chcete kapesník? Ne. Tak víte co, já vám teda otevřu. Tak,
a z pejska se stal pivní stopař. To je ale ostuda. Mluvíte se mnou? Ne, s tím troubou za váma. Ale za mnou nikdo není. No ty říkám, že je to ostuda. Klid, paní, asi jste byla dlouho na sluníčku. Udělala byste dobře, kdybyste na pár let zalezla dovnitř. A kdo by se staral o mé klokany? Zahynuli by beze mě žalem. Pořád lepší pár mrtvejch klokanů než stovky pošahanejch jako vy, jen tam hezky zalezte. To ví, to takový klokan potřebuje péči. My se vám už o ně postaráme, tak šup šup, zavřít okno a spát. Když myslíte, že to tak bude lepší, ale nezapomeňte, nafukovat 3x denně. Nafukovat klokana? Kolik pak těch klokanů vlastně máte? No přece 6, jako apoštolů. Jasně, to souhlasím. Ale teď už honem zavřít okno, nebo vás budou strašit klokani celou noc. Ne, já své klokany neopustím, kdybyste je týral. Jak myslíte? Tak ty jsi nezapomněl, děkuju. Schovám si na potom. Tak ten popis. Vidíš, já úplně zapomněl, tak diktuju. Jak diktuju? Co tím chcete naznačit? No, chtěl jsi přece toho viníka. Já ti ho nadiktuju a ty si ho pak pěkně na to nakreslíš. To nemyslíte vážně? Já neumím kreslit. Bez starosti to zvládneš. Nezvládnu to. No tak to aspoň zkus. Tak co? Zvládnul? Ne. Jen nepovídej. Určitě se skrytej talent. Nazdar. No, koho to nevidím? Snad to není náš velký šerif. Ale to snad. Hele, je to pravda, že teď vyšetřuješ ten únos? Udělal bych s tebou interview. Teď nemám čas, vážně. A já snad jo. Nevím, kde mi hlava stojí. Blíží se uzávěrka, ale že seš to ty, na tebe si čas udělám. Tak povídej, co mi neseš? Potřeboval bych něco otisknout. Zase? A co by to mělo být tentokrát? Hrubej nákres pachatele obou únosů. Ukáž, dej to sem. Teda, řeknu ti, ten váš policejní portrétista je pěkný prase. Tohle by klidně sedělo i na mýho psa. Tak otiskneš to nebo ne? Dobře, ale pochybuju, že se ti na tohle někdo ozve. Díky, zatím se měj. Jasně, ty taky. A když budeš něco potřebovat, zavolej mi na mobil. Dneska už jsem toho natropil až dost. Teď hajdy na kutě. To byla noc. Vůbec jsem se nevyspal. Péšo vám, poněvadž tého lotra v novinách jsem poznal. Mám chalopo za lesem a tam mě také nandete. Bodo na vás čakať. Do pytle, došel benzín, co teď? Ha. Jsi duch? Ne, ale ty jsi vrah. Když ty nejsi duch, tak já nemůžu být vrah. Na policajta až moc logiky. Na houbelesáka, který se znova narodil, zase moc drzost. Na co tu vůbec čekáš? Chci tě nahlásit pro pokus o vraždu. Z toho se hravě vykroutím. To by mě zajímalo. Já? Při pokuste jsem zakopl o jakýsi balík.
No a při pádu mi vystřelila pistole. Ani nevíte, jak se mi ulevilo, když to odnesla jen popelnice. Kdo mohl tušit, že v ní bydlí člověk? Tak co? Já myslím, že to má šťávu. Skvělý, no. Kdybych mohl, tak ti zatleskám. No, tak vidíš, tvoje žaloba by schořela jak papír. Přesto ji podám. Ale proč? Teď ti musí být jasný, že jsi bez šance. Blázne. Opravdu si myslíš, že jsi první policajt, který mě postřelil? Dám se podat. Samozřejmě, že ne. Myslel jsem si to. Měl jsi vsadit. Zdá se, že si věříš. Vystudoval jsem práva. Opravdu? Co jsi teda dělal v té popelnici? Čekal jsem na troubu jako si ty. Z odškodnýho mi vždycky kápne nějaký balík. Je to něco jako právnická brigáda. Vážně si myslel, že v popelnicích žijou bezdomovci? Já nevycházím z úžasu. Ty ses chtěl nechat postřelit? Přesně tak. Můžu ti říct, že jsi byl nejrychlejší pitomec, který po mně kdy vystřelil. To je absurdní, nemůže ti to být. Proč myslíš? Nemáš jediný důkaz. Tak schválně, jestli uhodneš, se pod tou sádrou. Ruka? Heureka. Já to uhád? Co jsem vyhrál? Zatím si postoupil do druhého kola. Tak a teď se soustřeď. Co je v té ruce? No, co by to tak mohlo? Ne. Ale ano. To nemůže být pravda. Ale ano. Je v ní ta tvoje kulka. Ty jsi si ji nenechal vyndat? Naivo. Přece nesvěřím korpus delikty. Pro tebe tedy předmět doličný do rukou lapiduchů. Můžu ji vidět? Ani omyle. To bys mi nejdřív musel dostat z té bundy. Žádný problém. Mám dojem, že bych ji taky mohl potřebovat. Přece bys nepoužil násilí. Ale proč ne? Určitě se na to těšíš. To ne? Druhý útok nebyl v plánu. Neboj, já tě nesklamu. Bundu dolů! Uvládej se. Bundu dolů! Mám ti pomoc? Pomoc! Já ti dám kulku, ale ta bunda se hodí. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Cože? Vy jste ještě naživu? Jak vidíte, tak jo. No, to je holt smůla. Já to chápu. Radši jděte pryč, nebo na vás přeskočí plave. Zadržte. Už mě chcete zase přemlouvat. No, ale kde pak? Já jen, jestli je to legislativně v pořádku. A je? Až na pár formalit ano. Tak honem. Ať mám to papírování z krku, než začne pršet. Jaký vlastně máte důvod k sebevraždě? To je na dlouhé vyprávění. Škoda. To mě ani nebudete přemlouvat. Ne. Vás vůbec nezajímá, proč zemřu? Vlastně ani ne. Všechno to začalo v dětství. Podívejte se, to je vaše věc. Já dělám jen svou práci. Nepřeháníte to s tím benzínem? Čím víc, tím líp. A není plný kanistr přeci jen trochu přepich? Bude ze mě báječnej ohňostroj. V tom případě musím celou akci rozpustit. No, to mi přece nemůžete udělat. Ale můžu. Tak dlouho se s tím piplám a vy mi to teďka takhle pokazíte? Přesně tak. Tak co s tím uděláme? Možná, kdybyste to zkusil z láhví lihu, že bych měl pochopení a přivřel obě oči. Jenže kde teď honem sehnat lahev lihu? No, náhodou bych tu i nějakou podobnou měl. Výborně, tak honem sem s ní. Tamhle už se to zase mračí. Za ten kanistr. Dobře. Z ruky do ruky. Máte moje požehnání. Do smrti vám to nezapomenu. Tak.
tak si to užijte a hlavně mi tu nenadělejte moc velký svinčik. A stavte se na pohřbu, kdybyste měl cestu kolem. Dobrej den. Tož dobrý. Ťukal jsem, ale nikdo ho neotvíral. Už to tak bude. A tak jsem vešel. No jo, tož jinak jste ani nemoh. Přišel jsem kvůli tomu dopisu. Tož si kecněte zadnico na nějakou seslu, ne? Moc jich tu nemáte. Tak musíte postať. Teně jsem tu jen naskok. To musí být blažená. Ne, nerozumím. To ona na beton píše, že přijede s tím svým Jurou. Vůbec nechápu, o čem to tlacháte. Já jsem od policie. Jdu za váma kvůli tomu dopisu, co jste mi poslal. A tak, já myslel, že jste počták. To zas blažená zkeslido. Zřejmě jste mi chtěl něco říct. Tož asi to tak bude. Nevíte něco o tom únosci? Aby ne. Nejčko tu ten lotr zas hukrát slípku a pár vajec. Zas? No jo, on je svíňucha nenažraná. Takže je to chlap. Jak vypadá? Tož nemohu složit. Tem šeru ho nikdy nezmerčám. Chodí sem často? Nikotem melu porad. Poslednou dobu seru ty moje slepky, veď za enem preň ho. Nechcete se mi náhodou přiznat? Tož a přiznávám. Já, baran tupy, jsem si myslel, že jste odpočty. Tak dost tý komedie. Tak zahned nemusíš kvůli tému čertit. Já to myslel v dobrém. Jen jestli, jinak bych vás musel zatknout. Ty, nedáš si se mnou doušek slív, ty. Rád bych, ale... Jak ale? Kochni se na ně. Já jsem zdravý jak ten burgán. A proč myslíš, že tomu tak je? Protože pijete tu svoji slivovici. To se ví. Srdce mám jak zvon a játra jako kámen. Asi odolám. Konec konců jsem ve službě. Nečko, co ty okaři nějaké vyměklé. Máte pěknýho psa? No jo, pěkné on je. Ale je nějakej divnej. Ani se mě nepokusil kousnout. Pane, to on belík nikdy nikoho nerafnul. Ale divnej, to on je. To máte pravdu. Nesnědl něco špatného? Tak v tém to určitě není. Tož to bych musel vědět. Když myslíte? Abych nemyslel. Teď on žere ze stejného taléře jako já. Chápu. Kouzlo venkova. Ono to možná bude v tém jeho pití. Proč? Je to přeci jedině má duša. Není přivyklej na tu moju slivku. Dáváte mu do misky slivovici? Hobby s moctem! Chlastáju rovnost, nemíš ona! Děláte z něj pěknýho závisláka. Ale nikdy nikoho nerafne. Koukal jsem, že vám kape studna. Co to blantáš, ogare? Odkdy studny kapo? Opravdu vám kape studna. To je pěkná békovina. Tak se koukněte z okna. To bych se koukal, studny nekapo. S pánem Bohem. Myslím, že si toho babička ani nevšimla. Do prdele, zabouch jsem si klíče. Prosím vás, kde je tady? Rovně a pak doprava. Jak víte, co hledám? Jsem totiž kouzelný dědeček.
Už zase začínáš, Monty. Dohodli jsme se snad, že nebudeme dělat hlouposti. Promiň, Krištofe. Prosím vás, mohl byste zopakovat otázku? Ptal jsem se, kde je tady. Rovně a pak doprava. Ale teď nevíte, co hledám. Ale vím. Jak to? Dnes jsem totiž kouzelný já. Střílíte si ze mě? Vidíš, Monty, kvůli tobě je pán celý zmatený. Omlouvám se, nechtěl jsem vás dezorientovat. Dnes skutečně kouzlí Krištof. Cože? No dnes přeci začíná sudý týden. Zákonitě tedy musí dnes kouzlit Krištof, a ne já. Dobře, dobře. Jak se teda dostanu? Rovně a doprava. Dobrá, ale jestli tam ten obchod nebude? Obchod? No jaký obchod? Tak teda znovu. Hledám obchod zvaný Hravá Líza. Nemáte tušení, kde ho najdu? Měl by být někde poblíž. A tak, my mysleli, že tu vyšetřujete nějaký případ. No, to jo. Jak jste na to přišli? Jednoduše, já jsem totiž... Vím, jste totiž kouzelní dědečkové, nemám pravdu? Ne, kouzelní je jen Krištof, já budu zase až za týden. Dobře, dobře, když teda víte, kdo jsem, tak kam jste mě to posílali? Myslel jsem, že scháníte nějaké informace, ale když říkáte, že pátráte po Hravé Líze, tak ta je... Samozřejmě, že scháním informace. Ale říkal jste, že hledáte Hravou Lížu. To je pravda. Já to taky slyšel. No tak vidíte, slyšel to i Monty. A to i přesto, že dneska není kouzelný. Co jsem říkal, to jsem říkal. Mě teď zajímá, kde je ten únosce. Únosce? Tak vy pátráte po únosci. Samozřejmě. Tohle jste nevěděli? Já ano. Tak dobrá. Teď by mě konečně zajímalo, kde je Hravá Líza. Vy opravdu hledáte Hravou Lízu? Bez pochyby. Tak on hledá Hravou Lízu, Krištofe. Ty myslíš, že měl na mysli ten obchod? No to si vážně myslím. Ticho. Jsem tu snad pro smích? To já přece nemůžu vědět. Sám byste měl vědět, proč jste sem přišel. Krištofe, ty snad víš, proč tadyhle pán přišel? Vím, ale pro smích to určitě nebylo. Tak mu přece poraď. Nevidíš, že chudák tápe? Tak dost. Ptám se vás naposledy a nepokoušejte se mě zase zblbnout. Kde je obchod? Hravá Líza. Vidíte, že jsem to věděl. Tak vidíte. Teď, když víte, co hledáte, hned je to snaží. No nemám pravdu? Přejete si ještě něco? Řekne mi už konečně někdo z vás, kde je ten zpropadený obchod? Cože? My jsme vám to ještě nepověděli? Také to... Rychle musíme napravit. Hravá Líza. Co mu je? Usnul. Tak ho sakra probuďte. To není jen tak. Přece jen je už dost starý. Je možný, že by ho z toho mohla ranit mrtvice. Třeba ho právě teď ranila? A vy tu se mnou jen tak klábosíte. No tak, strčte do něj, třeba mu ještě zachráníte život. Myslím, že nevypadá jako když bojuje se smrti. Jak to můžete takhle říct? Jste snad doktor? Ano. Aha. Tak ale v tom případě se nemáme čeho bát. Stačí, když do něj jen tak šťouchnete. Ne. Jenom trošičku. Ne. Tak do něj šťouchnu já. Upovažte se. Nesnáším pohled na krev. Co si to o mě myslíte? Jen se nepřetvařujte. Už jsem viděl hodně detektivek.
nesmíte zas všemu věřit. Tak můžu? Nic se mu nestane, slibuju. Dobrá, budu se řídit vaší radou. No, sláva. Nebudu všemu věřit a začnu u vás. Sakra, tak mi to dopovězte vy. To nejde. Proč? Nerad bych Krištofovi skákal do řeči. Nemá to rád. Vždyť usnul. Víte to tak jistě? Stačí se na něj podívat. Třeba nás jen zkouší. Jak tak na něj koukám, bude nás patrně zkoušet ještě hezky dlouho. No tak, nevymlouvejte se a povídejte. A to je právě ta druhá věc. Cože? Já tu cestu totiž zapomněl. Ne. A jo, zapomněl. Určitě to není složitý, jen si vzpomenout ta skleróza. Tak si sakra vzpomeňte. Na co? Na tu cestu přece. Na jakou cestu? Ne, na to se musí jinak. Tak zkuste zapískat. No, to je mi nápad za všechny peníze. A vůbec, proč nepísknete sám? Zapomněl jsem si píšťalku. A to neumíte písknout jen tak? Umím, ale k tomu potřebuju píšťalku. A já myslel jen tak, pusou. Jak? Takhle. Hravá Líza je hned tady napravo, za tím šedým barákem. Je to vůbec možný? A kvůli tomu jste mě tu tak dlouho zdržovali? Zbohem. Hala, vole, Fízl. Nazdar, hoši. Já bych s dovolením proklouznul. O co se snažíš, vole? Jdi se bodnout, kriple. No. Vypalmuj, nepárej se s ním. Snad bysme mohli být přátelé, co říkáte? Ty vole, ten má odvahu. Zná by potřeboval lepší slušný uchování. Ale to... Drž houbu, blbečku. Jen jsem to zkusil. Prosím. Dobrý den, máte? Nemáme. Sakra, to je obsluha. Jak víte, co potřebuju? Hádám, buď to máme, nebo nemáme. Je to 50-50, že uhodnu. Tak jinak, co máte? Nic moc, brzo to tu budem likvidovat. No tak zkuste aspoň něco vymenovat, třeba si vyberu. Takže je tu sada prošlých mídel, nějaké zcvrklé ovoce, krabice arménských žvejkaček, rejže osmá jakost, série nepálských ořezávátek, krabice pracího prášku a spousta dalších zbytečností. No, vidíte. A pak, že nic nemáte. Koukám, že jste dostali barevnej sprej. Kde pak? Včera jsem ho našla ve skladu. To nevá, já ho beru. 300 korun. Bylo mi potěšením vás obtěžovat. Jako bych se znovu narodil. Čau, fréři. Nazdar, vole. Jsi tady novej? Jo. Ale tohle je naše ulice. Tak koukej vypadnout dřív, než přiješ boxit. Myslím, že jste sakra dobrý prdi. Sypiš, ty kačere. A nechtí, aby jsme se naštvali. Chci tak nějak patřit mezi vás. Tak to asi nikdy nebudeš. Není tu pro tebe dost místa, vole. Ulice přece patří všem. Neremcej. Kašlu na vás, vy kakáči. Řekni to ještě jednou, ty křikte. Vaše mámy jsou lidojetky. Žuvi, a ty seš dobrý. Jo, fakt dobrý. Mohl bys být náš kámoš, kdybys chtěl. No, chtěl. Ale nebude to zadarmo, vole. Se ví, že ne. Čím si to přeneseš, tím líp. Tak jo, co nevidět, jsem zpátky. Zlom páteřochu. Něco vám nesu. Dej to sem a nekecej, vole. Tak co? Super, ne? To je síla. Člověče, kde jsi to vzal? To je zbožíčko. Můžu si zatím odskočit tady do sex shopu? Jdi si kam chceš.
Halo, je tu někdo? Nebo něco? No, pojď dál. Dobrý den. Pěkný růžový den. Co to bude? No, poslouchám. Vlastně scháním dárek k narozeninám. Ale a pro koho pak? Pro náčelníka. Ty jsi Indián. Indián bez pér. Mám na peří alergii. A to ti naskáčou pupínky? Ne. Já myslel, že ti naskáčou pupínky. Zapomeňte na to. Bude to těžké, ale pokusím se. Tak ten dárek. Jak pak se jmenuje náčelník? Hovězí hlava. Chudáče. Takové hnusné jméno. Jak pak k němu přišel? S jeho hlavou jsme trumfli ostatní rudochy. Naučil nás zakopávat dýmku míru a kouřit válečnou sekeru. Vy kouříte? Já ne. Z odsucávání sekery mám res mezi zubama. Ale náčelník kouří. Náčelník je hovězí hlava. No tak mu kup dřevěný Robertek. Určitě mu uděláš radost. Ten by mě asi nepochválil. Ale to nemůžeš vědět. Co se tak nejvíc kupuje? Tak především kondomy, ale i dřevěné robertky, dále pak gely a povzbuzující kapky pro pány. Dejte mi jedny ty kapky. Máš je mi 200. Chtěl bych krabičku prezervativů. Jakou pak máš velikost? Tu největší, samozřejmě. Tak pro ten případ tu mám kondom značky Macek a pak ještě specialitu značky Maso. Macek? To zní slibně. Ty se troufáš? Radši si ho vyzkoušej. Sakra, teď je nějakej vytahanej, nepoužíval ho už někdo. Vyloučeno! Jen aby, menší by nebyl. Ale ovšem, ve menší velikosti tu mám model značky Fosfor. A to je všecko? Ne, ještě je tu značka Jiskra. Kusím tu Jiskru. Je nabitej statickou elektřinou. To nemám, jsem s ním. Ha, to lechtá, hoho. Já tě varovalo. Škoda, že je tak obrovský. Fakt? Ten kondom máte ještě menší? Už jen jeden. Vyzkouším si i ten. No konečně, to je ta správná velikost. Takže si ho vezmeš? Jasně. Dobře. Značka Cvrček je za 10. Dovoz z východní Asie. To má být urážka? Ale ani v nejmenším. No proto. Hele, kluci, dokázali byste otevřít fízlovský auto? V pohodě. A že ne? Ale moc si nevyskakuj. Tak do toho. Řek si zvoto. Naváděcí zařízení, co pak k tomu potřebuju, aha, a tady je to, ingredience, bejce, drát, štěnici, baterku,
příruční radar. To je jak vystřižený z nějaký adventury. Jauweis, ty seš mi nějakej divokej. Nevíte, kde by se dal sehnat příruční radar? Vím, přímo tady. Zrovna tu jeden mám, ale potřebujete na něj povolení od náčelníka. Ale náčelník je přeci nemocný. No to je. Můžu to povolení získat ještě nějakou jinou cestou? Ne. A co když náčelník umře? Je zvolen jiný náčelník. A co když umře i ten? Je zvolen jeho zástupce. A když ani ten nepřežije? V tom případě bude vyhlášena karanténa a začne se vyšetřovat původ choroby, která ničí naše náčelní. Už musím jít. Dobrý den, pan Kráci. Jak to, že znáte mé jméno? Manžel o tobě často mluví. Jdeš asi za ním, že ano? Ano. Je váš muž doma? Dobře, pojď zatím nahoru, probudím ho. Díky. Dobrý den, náčelníku. Dobrý den, pan Kráci. Měl bych na vás takovou prosbu. Dáš si kafe? Týká se to toho mýho případu. Já si dám. Jenom jsem se vás chtěl zeptat. Když ráno nemám kafe, jsem nepoužitelný. Moc by mi to pomohlo. Každý šálek je pro mě takovej malý rituál. Posloucháte mě vůbec? Aroma mi šeptá, vstaň. Tak co pak si mi přines? Chtěl bych vás požádat o povolení k zapůjčení radaru, pane. Promiň, pan Kráci, ale nemám teď pomyšlení řešit pracovní záležitosti. Jde jen o vaše svolení, náčelníku. Nejde to, pan Kráci, opravdu. Jsem velmi unavený. Stačí, když řeknete ano a já už vše zařídím. Jedno ano už jsem ve svém životě řekl, chlapče. Ale pane... Nerozčiluj mě, pan Kráci, nebo tě nakazím. Udělal bych to nerad, ale nutíš mě k tomu. Omlouvám se. Naschledanou, pane. A to jsi zase ty? Za kým jdeš? Za váma. Výborně, pojď dál, ale potichu, ať nevzbudíš manžela. No tak, nezdržuj se tam moc dlouho, nebo ho vzbudíš. No tak, ty jsi nějaký ostýchavý, pan Kráci. No tak, řekni přece něco. Nemůže se stát, že se váš manžel probudí? Samozřejmě, že ano. Ale to přece... Bez starosti. Naštěstí nemůže hýbat hlavou. Včera se mu skřípnul nerv. Myslíte, že by se neotočil? Neboj se, ty můj lišáčku. On se určitě neprobudí. Já nevím. Ty ťuňťu. Někoho mi připomínáte. Vážně? A koho? Nevím. Nejste modelka? Ne, to opravdu nejsem, ty šmudlo. A nemáte třeba slavnou sestru? Sestru sice mám, ale jestli je slavná, to nevím. Bohužel se mi Lara už dlouho neozval. To je mi líto. Proč jste si vůbec podávala ten inzerát? To je mi otázka, pan Krácko. Je, takhle mi říká babička. Proč si asi mladé ženy v manželství dávají inzeráty do seznamky? Já nevím, nejsem ženatej. Ty můj zajíčku, tak ty žiješ sám. Ne, s babičkou. Ach tak. Máte opravdu krásné... I ty, lichotníku. Ale já myslel vaše... Dost už, dost, nebo se neobáte. Vy mi asi nerozumíte. Ty můj malý tajnůstkáři. Já vám chci jen... Mlč, nebo se zachovej jako muž. Teď se mi nějak nechce. Chápu, ale však on přijde tvůj čas. Stanou noví bojovníci. Já si na to počkám. Věděla jsem, že to přijde. Pojď na mou hruď. Už to déle nevydržím. No, když myslíte.
Klidně mi vykej. Zlato, není ti špatně? Drahušku, jsi tam? Jistě, drahý. Není ti něco? Ne, jenom zalévám květiny. Skutečně, příšerně přitom naříkáš. To nic, jen mě kousla vrána. Vrána? Tebe kousla vrána? Jistě, vrána. Bolí to? Ne, nebolí. Klidně, spí. Jak myslíš, chápu, že moje zdraví je ti nade vše. Byl jsi skvělý, ty můj cvrčko. Tak co pak máš na srdci teď? Víte, mám tu jeden služební problém. Tak povídej, co máš na srdci, ty má jediná lásko. Víte, potřebuju povolení k příručnímu radaru a váš manžel mi ho jaksi nechce dát. Už nic neříkej, vše je předem splněno. Vážně? Skutečně byste to dokázala? Ty můj šmoulíku, pro tebe cokoliv. To jsi zase ty, Pankráci. Doufám, že jsi mě nebudil nadar. Chtěl bych vás znovu požádat o příruční radar, pane. Máš štěstí, že mám dobrou náladu, Pankráci. Navíc se z nějakého důvodu zalíbil i moji ženě, ale pozor, ruce od ní. No kvěci, prostě tady máš to povolení. Ježíš, děkuju. Už jsem ani nedoufal. A teď jdi. Chci se být zase spát. Dobrou. Tady máte to povolení. Výborně. Jakmile ověřím pravost, můžete si ten radar vyzvednout. Jak dlouho to bude trvat? Tak zhruba 14 dní na ověření, plus dopis, odvolání, zamítnutí, odvolání s výstrahou. A tak zhruba půl roku. Cože? To je byrokracie. Nešlo by to udělat tak, že byste mi to dal bez všeho toho papírování. Ale beze všeho? Už musím jít. To byl teda den. Bude lepší to zaspat. Co to tu k čertu pípá? Pípá! Hehe, tak přece se nachytal, ptáček. Spadla klec. Drží jako přibitý. Kdepak, na to se musí jinak. Tak jsem tu zase. Tož to vidím. Potřebuju nějaký beranidlo. A kde bych ho jako měl vzat? Já mám enem tého barana. Pak teda potřebuju vašeho berana. Tož barana povídáš, tak to asi nebude. Ale proč by to nešlo? Inu proto, můj baran není na prodej. Ale já ho nechci koupit, chci ho jen půjčit. Enem půjčit boudáš? A co by za to jako mělo být? Půjčím vám auto. Tož to nezní zle. Ale nesmíte ho rozbít. Neboj se, Ogare. Tak si plácnem. Plácnem, tady máš klíč. Tož, to by se mělo zapít. Jsem ve službě, ale vy byste taky neměl pít, když z vás teď je řidič. Auto, máš promazané? Samozřejmě. Auto je promazané a řidič ne? To je pěkná pěkovina. Nevím, jak dlouho už tu bloudím, ale co na tom. Nejdřív jsem šel podle žlutý turistický značky, ale ta se mi pak někam ztratila. Kašlu na ní.
stát se trefy. Ježkovi oči, kde jste se tu vzala? Inu, jsem kouzelná babička. To už jsem někde slyšel. Co tě nemám, ládenče? Jste tu jako na zavolanou. Potřebuju dobrou radu. Ráda pomohu. Hledám cestu k nebezpečnému zločinci. Je takových znám tucty. No, ale tenhle zločinec je obzvláště brutální. Co? Brutálnější než UFO? UFO? Tak to nevím. Ovšem, pravda je, že únos je stejně ohavný čin, jako když UFO přepadá staré lidi. Námi hodlá UFO. Jestli už přestali dělat kruhy v obilí a lítají po pravé straně, tak mi nevadí. Tak ni. Tak to určitě plníte kouzelná přání. Příležitostně. Je. A mohla byste mi vyplnit taky nějaké přání? Proč ne? Dnes ale nemám úřední den. A kdy teda máte úřední den? Kdy se mi chce. A teď by se vám nechtělo? Ne. Opravdu? Ani trochu? Ne. Snad bychom se mohli nějak dohodnout. Na svém rozhodnutí si trvám. Stejně na kouzla nevěřím. S pravdou ven, kde je talíř? Jaký talíř? A už je to tady, zapíráte. Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Ale samozřejmě, že víte. Přece létající talíř. Jak já bych přišla k takovému instrumentu? To nám povíte na stanici. No, snad nebude tak zlé. Obávám se, že bude. Kolaborace s vetřelci je vážná věc. Měj rozum, ještě nejsi takový pedant. To nejsem. Domluvit se se mnou dá. Jsme přece lidi, no ne? Mohla bych tě obdarovat kouzelnou bylinou, která ti jistě pomůže. Výborně, jsem s ní. No nic. Já pomalu půjdu. Ale kam pak byste chodila? Musím vás přece ještě zatknout. Babičko, babičko! Páni, to byla dálka. Skoro to vypadá, jako by tu ze země trčela křídová skalka, ale to je nesmysl. Babi, co ty tady děláš? Jo, buď zdrav, pan Krácku, ale to víš, šla jsem náhodou okolo. Nevěřte jí. Vlastně jsem tady na návštěvě. Ona lže. Totiž ztratila jsem se v lese.
to není pravda. Dobře, řeknu ti to. Jsem náměsíčná a... Lže, lže, lže! Ticho budeš. Tak dobře, já ti to teda povím. Ty jsi ten únosce, po kterým celou dobu pátrám. Udivuješ mě, hochu, kde se v tobě najednou bere tolik bystrosti? Tomu nevěřím. To nemůže být pravda. Už je to tak. Ale proč? Nože já ti tedy vysvětlím. Pamatuješ na tetu Olgu? Ne. Ale pamatuješ. To byla přece ta, jak ti jako malýho furt štípala do tváří. Jo, tahle. Když před mnoha lety tak náhle zmizela, řekla jsem ti, že odjela do cizí. To sedí. Neodjela. Jak to? Ve skutečnosti zabili dvě malí děti. Jakže? Dva malí usmolený parchanti. Strčili do pece a upekli jako králíka. Počkej. To přece mluvíš o té aféře před lety, jak ta kanibalka chytala malý děcka a vykrmovala je, dokud nešli na pekáč. Správně, Pankrácku. Tak ta kanibalka, to byla teta Olga. Teta Olga byla kanibalka? Už je to tak, máme to v rodině. Ale i kdyby to všechno byla pravda, co s tím máš společného ty? Olga byla přece moje sestra. Je mojí povinností ji pomstit. Dobře, ale proč se mstíš na nevinných lidech? Copak ty to tupče nechápeš? Tohle jsou přece ty děti. Celý život jim jdu po krku a teď tyhle dny nadešlo moje triumfální vítězství. Tak proto jsme se v mládí tolik stěhovali. Jistě, nadešla chvíle pomsty. Je mi líto, ale musím tě zatknout. Čeká tě prokurátor, babi. Pozor, má zbraň. Je mi líto, hochu, ale není s tebou rozumná řeč. Marš do pece! Ale babi, snad bys mě nechtěla taky upít. Jsem tvůj vnuk? Dobře, můžeš si vybrat. Kolku nebo pec? Pro vás. Ty jsi chtěl vždycky nějaký výjimky. Buď teda o té dobroty a aspoň teď si vyber to, co ti nabízím. Ale já bych chtěl pro vás. Bez odmlouvání. Pec. Jak chceš, tak si tam pěkně vlez. No co se ti zase nezdá? Mně je trapný o tom mluvit, zvlášť když v tom máme takovou rodinnou tradici, ale já jaksi nevím, jak se do takový pece leze. To snad není pravda. Člověk, aby těm mladým všecko ukazoval, takhle se leze do pece, ty ňoumo. Honé, pomozte mi otevřít ty mříže, než to tu vyletí do povětří. Tak to bysme měli. Teď mě napadá, kde je vůbec váš bratr? Nikde jsem ho tam neviděl. Cože? Vy to opravdu nevíte? Co? Bratr šel na pekáč před 3 dny. Ta odporná čarodějnice z něj udělala kotletky na hrášku. Cože? Kotlety na hrášku? Kotlety na hrášku? Co je vám? Kotlety na hrášku! Jak jsem řekla, kotletky na hrášku. Před 3 dnama jsem měl k večeři kotlety na hrášku! Yeah.